Ne, nenašli jsme žádnou historickou reportáž z lyžařského klání. To se díváte na sestavu závodníků z prvního ročníku historického trojboje na Ski, který se uskutečnil v sobotu 21. ledna pod Polákem. Spolek lyžců, který tento trojboj pořádal, vznikl 11. října loňského roku. Diváci byli poněkud netradičně oblečeni, no řekněte, moc k závodníkům nezapadli, ale vzhledem k povzbuzování našich 7 soutěžících to bylo tolerováno. Tak tady je máme. V první disciplíně si je dobře prohlédněte, pak už z některých bude jen jedna velká sněhová koule. Byť jsou soutěžící na začátku a ještě netuší, k jakým výkonům se vybičují, my už víme, že to dopadlo v běhu na 1 kilometr následovně. V čase 6 minut a 50 vteřin doběžkařil Marek Gracík, hned za ním o 15 vteřin později to byl Karel Duben. A jako třetí jim byla v patách Klára Brandejsová. Ta uběhla čas 7 minut 35 vteřin. Nutno říci, že i když šlo o závody, nechyběla legrace a také grácie, se kterou všechny disciplíny zvládala jediná žena v týmu, Klára. Ta vše odjela na starých běžkách a v dlouhé sukni. Nejmladšímu účastníkovi bylo 15 let a nejstaršímu 67. Tak závodníci a druhá disciplína je před vámi. Připravte své Ski, odpražte je od přebytečného sněhu a jde se na to. Druhá byla, měli jsme od pana Efflera postavený krásný slalom, jak jste viděli. No, dopadlo taky dobře, bez úrazu, akorát jeden špicár tam byl. A skok taky výborný. Je, nikdo se ani nevšiml, že je opravdu udělaný po způsobu jako v Liberci dřevěný. No, a skoky byly dostatečné, skoro 4 metry, rekord je skoro 4 metry. Ano, o nejdelší skok se postaral tento mladík, Martin Marek. Předvedl, že 3 metry a 80 cm není žádná délka. Ovšem nejhrůzostrašnější pád zase pro změnu předvedl jeho děda Jaromír. Po dopadu se ale rozesmál, takže všechno dobře dopadlo. A pádům v soutěžních disciplínách se nevyhnuli ani další soutěžící. Podívejte se sami. Jak to všechno viděl jeden z organizátorů ze spolku lyžců? Závodníci na úrovni, obecně se taky mohlo to být trochu víc, ale hlavní, že se nám zlepšilo to počasí na poslední chvíli, a to bylo jen proto, že včera jsem se modlil, což já nedělal, ale tentokrát jsem prosil svatého Petra. Jsme velice rádi, že jste přišli i s tou televizí.
a bezprostřední dojmy ze závodu. Bylo to poprvé, bylo to zajímavé, myslím si to větší strach, že to nepůjde, ale ono to děžas nejsou tak hrozný, jak jsme si mysleli, takže super. Počasí nám vyšlo proti včerejšku, měl jsem z toho strach, hlavně z toho skoku, záda to přežili, myslím. Tak zážitky jsou samozřejmě pěkný, protože jsem byla jediná ženská. Jsem ráda, že se tady ty akce zúčastnilo dost lidí a tímto zvu všechny na příští ročník. Nakonec byl přeci jen vložen ještě jeden závod. No, ten běh byl na necelý 3 kilometry, asi 2,5 kilometru po jedné trati. Žádný protest nebyl, čili že uvolňovali stopu. Ty, co měli, že jo, mně se to stalo, pan Effler mě uhnul úplně perfektně. Po dojetí to vypadalo asi takhle. Únava, vyčerpanost, vysoký krevní tlak, lehké omrzliny, ale hurá, jsme v cíli. A komu se všeho všudy vedlo nejlépe? Absolutním vítězem celého trojboje se stal Marek Gracík, následoval ho Karel Duben a o třetí místo se dělila Klára Brandejsová s Františkem Efflerem. Spolek lyžců se těší na vaši účast nejen diváckou a příští rok v lednu pod Polákem, jakže? Skol! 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 Skol!